Jan Werich je spojován s chytrým humorem, ale možná nevíte, jak dramatický byl jeho osud. Mám tady příkaz vám odebrat cestovní pas. Já ten příkaz budu mít v šuplíku do 9. ledna. Díl ho tam nebudu moc držet. Šťastnou cestu. Kanóny a šrapnely a... Kdybych umřel, ani slza neukápne. Neukápne a jaká? Je to rok, kdy byli ještě političtí vězni a doznívali procesy. Vylezli dva političtí vězni a bavili se o svobodě. To jsem byl ještě mladík a krasavec. Dneska už nejsem mladík, už jenom krasavec. Pan Werich věděl o mojí situaci. On si mě nebral kvůli talentu. On mě chtěl pomoct. Protože já jsem si každého slova vážil jako zlata, tak jsem si to doma ještě téže noci všechno, co jsem si pamatoval, zapsal. On šel mezi třemi ženami. Když už se za názor má trpět a za názor se vždycky trpí, tak proč já mám trpět za oficiální názor, když já si můžu klidně trpět za svůj? To, že nesmí své umělectví provozovat, to trápilo Wericha snad nejvíc. Strhující životní příběh krále chytrého humoru přichází do kin v dokumentu Jan Werich, když už člověk jednou je. Že mě to nenapadlo, když jsem byl mladý, mohl jsem být slavný a mohl jsem být bohatý a poctivý. Bohatý a slavný stačí.